Tak, po delším čase zdravím všechny, ahoj. A v rychlosti vám tady ukážu, přišel mi požadavek od zákazníka udělat nějakýho hada, který by svítil modře na zemi a byl by normálně pochozí. Takže zákazník to řeší tak, že si udělá nějakou drážku v podlaze na veletržním stánku a do toho já jsem mu doporučil tenhle ten profil. Ten je takhle strukturovaný, že do něho se ten pásek vkládá jakoby z boku, já vám to ukážu. Dává se tam vlastně takhle na stojáčka. Jo, a on díky té struktuře uvnitř se to světlo dokáže tak nalámat, že pak vyzařuje tady z vrchu. Použil jsem vlastně klasický COB pásek, 512 ledek do metru, jo, už to tam je. Nejde to úplně zlehka, ale když to dělají dva lidi, tak se to dá. Jo. Z výroby v tom profilu je navlíknutý provázek, takže se to dá navázat a protáhnout. Mně se teda nepovedlo, požadavek byl 12,5 metru, mně to na poprvé úplně celý nešlo, jednak teda ten pásek nemůžete napájet celý z jednoho konce 12,5 metru, takže jsem zvažoval, že to z každé strany budu napájet, ale nakonec mě to jako úplně nešlo protáhnout, tak jsem to nakonec rozpůlil, což byl i vlastně původní zákazníkův názor, jak to jakoby řešit. Takže jsem to rozpůlil, nicméně teď potom po té zkoušce bych si troufnul tvrdit, že bych to zvládnul i v celku, nicméně takhle to teda vypadá. Jo, já nevím, jak to na té kameře dobře vypadá, ale takhle krásně můžete tvarovat a vytvořit na podlaze nebo na zdi takovýhodle hada. Jo, ještě jednou ukážu ten profil, takhle to do něho je zasunutý a ten profil vlastně tvarujete takhle v ploše. A tomu pásku to nevadí, protože on vlastně přesně tímhletím způsobem je navinutý na té špulce. Jo, takže to nevadí, můžete ho takhle kroutit. Samozřejmě ho nesmíte kroutit v tom opačném směru, to znamená takhle udělat nějakou vlnku, ale takovýhodle hada na zemi, na zdi udělat můžete. A rozměr je nějakých 12x12 mm, takže drážku uděláte přesně na to, je to z takového silikonu a krásně to tam zatlačíte a myslím si, že klidně to může být i pochozí, protože to opravdu je jako pevný. Takže ještě jednou zaberu ten pásek, nebo celý ten výsledek. Takže když budete potřebovat, tak tyhle ty profily máme skladem a ty pásky taky.